Prosím Petra Linharta alias Pluta, jestli by mě dal výsledky, protože nestihl jsem sledovat, děkuji. Takže máme tady první posádku z historických vozidel, těch regulárních historických vozidel, Martina Černého a Anetu Kiliánovou, vozidlo BMW M3 a první místo absolutně věrní fanoušci, kteří ještě zůstali, takže jsou tady na ty historice, jistě ocení potleskem. Vítězství v rámci Rally Sprint série historických automobilů, nádherné BMW M3. BMW 3 Martina Černého a Anetu Kiliánovou mají první místo v rámci absolutního pořadí. Potlesk ještě jednou. Martin Černý, Aneta Kiliánová. I Jarda Vančíku a jel s ním, takže ještě
jel s ním na Barum Rally, tady s Martinem Černým. Vítězové rally sprint série historických vozidel v rámci těch 12, kteří odstartovali.